Představte si to. Zítra ráno otevřete internet a je tam video. Váš premiér oznamuje okamžitou rezignaci. Vypadá to dokonale, zní to naprosto přesvědčivě a přitom je to 100% lež, vytvořená umělou inteligencí. Vítejte v éře deepfakeů. Zákony na tuhle technologii už sice máme, ale ukazuje se, že ten hlavní problém není v softwaru, je v lidech. Pojďme se dnes podívat na dva naprosto odlišné pokusy, jak zkrotit digitální lži. Jeden v Americe a druhý v Evropě. A co to znamená pro nás? A jsme u jádra pudla. Tohle je přesně ta otázka, nad kterou si teď lámou hlavu politici po celém světě. Když falešné video dokáže ovlivnit volby, co s tím? Jasně, první nápad je zakázat to. Fajn, jenže co je lež a co už je třeba satira? Kde přesně končí ochrana demokracie a začíná cenzura? Vůbec, ale vůbec to není jednoduché. Začněme ve Spojených státech. Tam se totiž odehrává naprosto fascinující bitva. V jednom rohu ringu je snaha chránit volby před dezinformacemi a v tom druhém téměř posvátný první dodatek ústavy, který zaručuje absolutní svobodu projevu. Zapamatujte si tohle číslo. 20. Přesně 20 amerických států se pokusilo schválit zákony proti deepfakeům ve volbách. A víte co? Většina z nich tvrdě narazila. Ale opravdu tvrdě. A tady to vidíme černé na bílém. Jádro celého amerického problému. Zákony se snaží klamavé deepfakey úplně zakázat. Jenže první dodatek ústavy chrání nejen pravdu, ale i parodii, satiru a, podržte se, i prokazatelné lži. Zní to možná šíleně, ale v Americe můžete klidně veřejně tvrdit, že měsíc je ze sýra a ústava vás chrání. A přesně tenhle princip teď naráží na technologii, která umí vyrobit lež k nerozeznání od reality. Tento citát to vystihuje naprosto dokonale. Jsou to slova federálního soudce, který v roce 2024 smetl ze stolu kalifornský zákon proti deepfakeům. A proč? Protože byl podle něj napsaný moc zeširoka. Byl to prý tupý nástroj. Jinými slovy, zákon by netrestal jenom skutečné podvodníky, ale i lidi, co dělají vtipy nebo politickou satiru. A to je v Americe prostě nepřípustné. A tohle je přesně ono. Důvod, proč je to tak složité. Představte si situaci. Vznikne parodické video, kde umělá inteligence napodobí hlas viceprezidentky. Autor ho poctivě označí. Pozor, je to parodie. Jenže pak to video vezme Elon Musk, nasdílí ho svým 129 milionům sledujících, ale to slůvko parodie už jaksi vynechá. A z vtipu se rázem pro miliony lidí stává fakt. No a teď to zkuste postihnout zákonem, aniž byste zároveň nezakázali i veškerou satíru. Amerika na to zatím odpověď nenašla. Tak se pojďme přesunout k nám, do Evropy. Evropská unie se na to totiž rozhodla jít z úplně jiného konce. Žádné zákazy obsahu. Místo toho zvolila cestu, které bychom mohli říkat radikální transparentnost. Ta filozofie zatím je fascinující. Zatímco Amerika se snaží postavit zeď s nápisem lhát se nesmí, Evropa vzkazuje klidně si lžete, ale každý musí vidět, že je to lež. A hlavně, každý musí vidět, kdo za tu lež platí. Všechno, co vytvoří umělá inteligence, musí být označené. A u politické reklamy musíte odhalit úplně všechno. Kdo ji platí, na koho cílí, kolik stála. Cílem je dát lidem do ruky všechny karty, aby se mohli rozhodnout sami. Znělo to jako skvělý plán, že? Jenže pak přišel zvrat, který nikdo, ale opravdu nikdo nečekal. Technologičtí giganti jako Meta a Google si ten balík evropských pravidel přečetli, podívali se na všechna ta právní rizika a řekli si děkujeme, nechceme. A prostě zrušili veškerou politickou reklamu v celé Evropské unii. Konec, šlus. A tady máme ten paradox jako z nějakého románu od Kafky, dokonalý. Chtěli jsme víc transparentnosti, tak jsme nařídili všechno detailně označovat. Platformy řekly, že je to pro ně moc složité a riskantní a radši odešly. A výsledek? Mnohem méně oficiální politické komunikace. Pro velké strany to takový problém není, ty mají jiné kanály, ale pro menší strany, lokální iniciativy nebo nezávislé kandidáty to byla obrovská rána. Přišli o jeden z nejlevnějších a nejúčinnějších nástrojů, jak oslovit voliče. Takže máme tu dva kontinenty, dva naprosto odlišné přístupy a oba vedly k, řekněme, dost problematickým výsledkům. Co si z tohohle všeho můžeme vzít za poučení? Tahle tabulka to shrnuje celkem jasně. Lekce z Ameriky. Plošně zakazovat lži prostě nefunguje, protože narazíte na svobodu slova. Lekce z Evropy. Příliš složitá a přísná pravidla můžou mít drastické vedlejší účinky a prostě vyženou klíčové hráče z trhu.
Zdá se, že cesta je někde uprostřed, v chytré transparentnosti. Ale je to cesta plná pastí. Ta pravidla musí být dost jednoduchá, aby je platformy neodmítly, a zároveň dostatečně robustní, aby k něčemu byl. A teď to nejdůležitější, co to všechno znamená pro nás. Tady v České republice před volbami v roce 2026 můžeme jen dál sledovat, jak se Amerika a Evropa plácají v problémech, anebo se zkusit zamyslet, kde je skutečná podstata problému? A to je možná ten úplně nejdůležitější bod celé této debaty. Deepfaky sami o sobě nejsou ten hlavní problém. Jsou jenom nový, mnohem silnější nástroj. Skutečný problém je mnohem hrubší. Je to krize důvěry. Důvěry v politiky, v média, v instituce. Zákon sice může nakreslit na hřiště lajny, ale nemůže nikoho donutit, aby věřil rozhodčímu. A tím se dostáváme k finální otázce, která tu potom všem zůstává viset. Můžeme mít ty nejlepší zákony, nejchytřejší regulace na světě. Ale k čemu to je, pokud tu nebudou političtí hráči, kteří jsou ochotní hrát podle pravidel? Regulace může postavit mantinely, ale fair play si nevynutí. A to už je hra, která se týká naprosto nás všech.